Máme za sebou druhou adventní neděli a my doufáme, že se vám podařilo si odpočinout a naladit se na blížící se svátky. Jednou z příležitostí, jak jste ji mohli strávit, byl adventní jarmark v Lednici. Zámecké náměstí ožilo stánky s rukodělnými výrobky a také pestrým programem. Hlavní přípravu má na starosti vedoucí informačního centra a myslím si, že letos je vidět, že těch ročníků už organizovala více, taky musím pochválit, že se jí to podařilo pěkně udělat. Jináč pochopitelně je to práce více lidí, naváží se stánky, připravuje se elektřina a tak dále. No a o tom máme další pracovníky úřadu, aby pomohli. Novinkou v kulturním programu byl koncert hudební kapely Melisa, zatímco vystoupení dětí z mateřské školy je už tradicí, na kterou se všichni moc těší. Teď proběhlo to tradiční vystoupení dětské, to mě, myslím, potěší vždycky nejvíce, jak nakonec bylo uvedeno na začátku. Jsem rád, že každý rok děti tady dokáží, jsou to pokaždé jiné, že jsou to předškoláci, že dokáží potěšit přítomné, patří to k tomuto období a pochopitelně, že když tam přednáší nebo zpívají děti, tak to myslím, tady v tom předvánočním období potěší úplně všechny. Jarmark se každoročně těší více než hojné účasti a oblíbený je také u prodejců. Ti se sem sjíždějí ze všech koutů a nabízí nejrůznější rukodělné výrobky, gastronomické pochoutky nebo vánoční dekorace. Myslím si, že převažují nejrůznější výrobci, pochopitelně se musí také brát v úvahu to období, není to klasická prodejní akce, takže se snaží děvčata z informačního centra vybírat z těch, kteří se hlásí na jarmark, aby to byly nějaké tradiční výrobky, ale najdete tady, myslím, z velké části Moravy a viděl jsem tady sýry ze Slovenska, takže je to široké okolí. Jak dlouho se věnujete pečení perníčku? 40 let? Určitě. Kdo vás to naučil? Sama. Úplně sama. A o jaké je tady dneska největší zájem? Já jsem tady měla takové veliké svícny s kostelama, ty teda byly první pryč. A koně? Koně, ty už taky nemáme. No a potom tady ty svícinky malé, jako to jde krásně. Co tady všechno dneska nabízíte? Tak hlavně vánoční dekorace přírodní, jinak šité panenky, andělky a vánoční keramiku. Jak dlouho se tou výrobou už zabýváte a kdo vás tomu přivedl? Mě to bavilo vždycky od malička, ale v podstatě asi tak 15 let to dělám takhle na živnosták a jezdím na trhy. A jak se vám líbí tady v Lednici? Moc, já sem jezdím každý rok a hrozně se mě tady líbí. Nabízím také každý rok věci, které mám běžně k dostání i na muzeu, takže takové suvenýry s tou prvorepublikovou tématikou, deníčky, diáře, kapesní popelníky, CDčka swingových kapel a nově teda i letos jsem začala vyrábět takové dřevěné ozdůbky, ručně malované. A o co je největší zájem dneska? O ty ozdůbky, i ty diáře, přáníčka vánoční, tady s tou tématikou, které se užijou jako vánoční dárky. Vy jste říkala, že sem chodíte každý rok, o jak byste akci zhodnotila? Já jsem tady vlastně asi 6. nebo 7. sezónu, vlastně od té doby, co mám otevřeno muzeum a myslím, že je tady každý rok víc a víc lidí, má to tady takovou asi dobrou pověst a tradici, takže je tady plno lidí a asi dobrý program, zajímavé stánky, takže lidé jsou spokojení a proto se sem rádi vracejí. Neptal se, co skrývá, proč provázet mě má, chtěl jedině.